lidi. Tady jsme my z kanálu TwoPlayers.cz. Čus. A toto je náš, nevím jestli se to video, nebo ne. To mělo přes 16 minut, takže asi. A toto je náš první vlog. A možná budu natáčet i různé hry, možná i u něho. A do popisu vám dám kanál od kamaráda. Tak. Jinak možná za chvilku bude vlog zvenku, ale musím za chvilku na oběd, protože dneska bylo vysvětlení, jsme no a já můžu jít na oběd až v 11:40. To své vysvětlení. Nebo jo, podej. Ok, známky. To asi možná půjde. Takže a řeknu ty známky, jo. Čeština 2, angličtina 1, matematika 2, přírodověda 2, vlastivěda 3, hudebka, výtvarka, pracovka, dělá i učení. A já jsem měl 2 čtyřky. já vyspěl tu sekci 3, 4, 2, 2, 1. A z prvního pololetí 3, 4, 1, 2, 1. Nemám. Posun se víc, nejdeš pomoci. A já sorry za světlo, počkejte, jen tady zkouším rozestřít. OK. Už jsem zpátky. Tak a jo, a jinak bacha s tou rukou, tady za to. To je Alza. Jsem si kreslil. Říkej něco, já jdu pro pití, jo. No tak, let's play asi video, to nevím, to on řekne. Ale jak můžeš spát také tvrdé posteli? No a to vízo jsem dostal. Jo, a je konec školního roku, konečně půjdeme do 5. třídy. V popisku máte od kamoše ten, možná od jeho segry ještě YouTube kanál. Můžete je odebírat, lajkovat. A jestli chcete, tak i dislajkovat. A my vás tam moc prosíme, nevěřte nám tam odběry, lajkujte nás. Klidně napište do komentářů, jak se váš YouTube kanál jmenuje, budeme vás taky odebírat, lajkovat, komentovat. A zhlédnutí budete mít hodně, protože se furt na vás budeme dívat. Přišel ti T-Mobile. No a křeček. No dáme jak slza. Jestli nevíte, tak v popisku videa taky budete mít ten slza, možná jo. No tak. No? Jako pomůžeš to? Si to ležet na takové posteli. Musím na svou pružinu.
něco přišlo, takže to asi... Vlogy budou asi 10minutové. Let's play je takže na 12 minut a v popisu budete mít kanály od kámoše, co taky natáčí, od jeho segry, co má 20. Jo? A jinak to si tady říkal, že videa budou u mě a u tebe. Takže videa budou... Už to máš let. Tak, přijďte. Možná budou let's play. A bude i Jelly Beans Challenge? Jo, ale to jsou fake. No to je takové hnusné tady u Vietnamců papíraků. Jo, ano. A možná bude Draft My Life. Ale to bude speciál z toho odběratelů. Takže si máte na co čekat. A na co se těšit? A videa budeme přetáčet a pak je budeme vydávat. Že? Jestli víte nějaký upravovací program, Tak napište do komentářů. Protože my žádný neznáme. Ano, a velice to oceníme. A klidně napište Nějaké otázky. screen recorder. Ano. Nějaký natočící program na to, na mobily nebo na tablety. Na obrazovku a můžeme natočit třeba Minecraft multiplayer. Skyblock třeba. Ale to bude dlouho. Nebo nějakou minihru, třeba Hyplex nebo Mineplex. No Mineplex spíš Hyplex. Takže my jsme to asi ukončili. Počkáme do těch 10 minut a pak to. A dole v popisku budete mít můj YouTube kanál. A jednáč bude ještě vlog, jak půjdeme na oběd, to Lukáš počká před. Jo, jednáč, já jsem Dominik a toto je Lukáš. Ty jsem to chtěl říct. Ty kradu myšlenky, vidíš, jaký jsem čarovný? A jinak bude vlog, jak půjdu na oběd. Ale nebudu natočit jak jim. Ty na mě počkáš venku, že? To ne. Jsem strašně pokousaná od komaru a všechno to svědí. Už ne? Svědivý. Jo, a otázku jsem asi říkal, že jo, na a nás... Domino si bude sám točit, protože já dneska večer až do 8.7. jsem v Chorvatsku. A já možná taky pojedu do Chorvatska, jestli se nám bude, no jakože, ne jestli se nám bude chtít, ale jestli tačka dovolí. A já ještě budu točit challenge s tím Robinem, co budete mít kanál v popisku videa. To už jsem říkal. Já s ním budu točit challenge. Jakou? Odezírací challenge. Jestli nevíte, co to je, tak to... Tak to je prostě challenge, že jeden má sluchátka a má naplno puštěnou hudbu a ten druhý mu něco říká a ten, co má puštěnou tu hudbu, musí říct to stejné, co řekl ten. No, protože máte na sluchátka, takže nic neslyšíte, tak musíte se pokusit to aspoň říct. No. Tak a my už to asi pomalu stopneme, ale prostě vypneme a uvidíme se, nebo jo. A uvidíme se za chvíli, takže